Vítám vás na WordCampu 2021 v netradičním videoformátu, kde se každý může stát youtuberem. Jelikož mám zhruba 20 minut, tak rovnou začnu. A to konkrétně příběhem dvou krys. Černá krysa, vlastní e-shop. Docela jí to jde. Všechny své weby testuje s uživateli a proto ví, co je trápí. Když přijde krize, neváha sáhnout do své černé kapsy a vylovit minimálně 10 nápadů, co by mohla na svých službách zlepšit. Oproti tomu bílá krysa moc ráda lidi nemá. Co weby netestuje a za boha nemůže přijít na to, proč lidi dávají do košíku její produkty a přitom si je nekoupí. Buďte jako černá krysa. Vidíte, která z nich je rich bitch? Je to tamhle. Tak, už asi víte, o čem bude moje přednáška. Přednáška bude o uživatelském testování. Rád bych vás naučil, jak si můžete snadno udělat uživatelské testování. Zjistíte, že to není vůbec těžký a že přijdete na spoustu věcí, které byste bez lidí nepřišli. Začal bych tím, kde je vlastně uživatelské testování v rámci designování umístěný. Ono totiž designerský proces má dvě fáze. A je to research a design. V té fázi researche se snažíme přijít na problémy, které jsou důležité, které má smysl řešit. A ve fázi designování se snažíme najít na to řešení. A proto nahoře tam vidíte i takový divný tři písmenka HMV, což znamená vlastně anglicky how might we, jak bychom mohli vyřešit ten problém, který jsme našli. No a uživatelské testování samo o sobě, tedy proces nějakého zjišťování, co všechno by mohlo být špatně, tak je v té modré části. Jo? A ona je ještě rozpůlená, to vidíte na první část Discover, to znamená, zjišťujeme celý obor možností, co může být špatně. A ta druhá, ta zužující se fáze, je definujeme, co konkrétně má smysl u nás řešit. Například neprolezají formulářem v košíku a podobně. Jak vymyslíte řešení pomocí otázek samozřejmě how might we, jak bychom mohli vyřešit tuhle situaci, tak je fajn to celé ještě znovu otestovat, abyste věděli, že jste přišli na správné řešení. Protože ne vždy se podaří na poprvé vymyslet to správné řešení. V uživatelském testování vlastně můžete testovat konkrétní hypotézy. Například myslím si, že lidi neumí najít na mém e-shopu produkt. To znamená, že třeba neumí použít filtr, nebo neumí použít vyhledávání, nebo je tam nějaký problém se strukturou stránek. Pak je ještě druhá varianta, vlastně uživatelské testování spojené s rozhovorem. Já tomu říkám otevřené uživatelské testování, protože vlastně vy testujete, jestli umí používat ten váš prototyp, ale zároveň v určitých momentech je docela fajn doptat se těch uživatelů, jaký na to mají názor, co si o tom myslí a jít trošku víc do hloubky. Tohle, to druhé, to spojené s rozhovorem, používáme, když potřebujeme přijít na nový nápady nebo když bychom chtěli nějak inovovat třeba ten náš prototyp. Jo? Takže je to velice účinné spojit právě s rozhovorem. Nicméně, my se budeme tady věnovat pouze jednoduchým uživatelskému testování, jelikož ten rozhovor je mnohem náročnější vést. Aby to nebylo jenom kecání nad webovými stránkama, ze kterého si vlastně nic moc neodnesete, možná nějaké jako šílené nápady uživatelů, které stejně nemůžete aplikovat, tak je to zkrátka ty rozhovory vést náročnější než testovat. Testovat v podstatě můžete tak, že jim ukážete web a kývete nohama a sledujete, jestli prolezli nebo neprolezli. Samotná metoda uživatelského testování, ono těch metod v UX designu je poměrně dost a ona je až někde jako v půlce od vlastně nápadu, že bych vůbec dělal nějaký web po vlastně vytváření toho webu. Jo, takže jsou třeba metody, které, když ještě nemáte prototyp, tedy web, tak samozřejmě nemůžete testovat ten prototyp. Takže se vyplatí použít jiné designerské metody, třeba právě ty rozhovory, které jsou docela těžké právě. A nicméně, pokud máte prototyp, to znamená, máte minimálně nějaké skici, wireframey, nebo třeba i obsah webu, samostatně, jako stránky, tak všechno to se dá testovat a je velice výhodný prostě ten prototyp vzít a ukázat někomu, protože ono je to hmotný. Jo? Když máte rozhovor, tak se bavíte v podstatě jako o nějakých abstraktních věcech a máte nějakou osnovu, ale ten uživatel se na nic nepodívá, na nic se jako neklikne. A když to u toho prototypu, už jako on často jako ví, co zhruba, jak by to ovládal, co by měl dělat. A je fajn prostě ten prototyp vzít a dělat na něm uživatelské testování, případně to právě spojovat třeba s těmi rozhovory.
Jo, takže ta metoda leží zhruba někde tady. No, nejčastější otázka, na co se mě vždycky lidi ptají na konci, tak já to rovnou zmíním na začátku. Tak je 6 lidí nebo 6 tisíc lidí. A každému se zdá totiž uživatelské testování se 6 lidma málo. Jenomže ono musíte vzít v potaz, že uživatelské testování oproti jako nějakým kvantitativním metodám, tak ono stačí, aby ten člověk jako na tu chybu jednou narazil. A konec, jako zapíšete si chybu a pak přemýšlíte, jestli budete řešit nebo ne. A kolik si myslíte, jako, že těch chyb myslí jako 6 lidí? To je docela dost chyb. Jo? Oni projdou v podstatě skoro všechno. Nám se na každém uživatelském testování, my nabíráme teda 8 lidí. Jo? S tím jako počítáme, že jeden člověk bude úplně nerelevantní, to znamená, že jsme se úplně sekli, a druhý bude úplně mimoň. To znamená, třeba vůbec nemluví a je naprostý asociál. A zbývá nám teda 6 lidí. Jo? V ideálním případě jeden do zálohy třeba. To si pak zkouší otestovat přísedící od klienta třeba. No tak těch 6 lidí fakt jako najde 80% všech věcí, které jako byste tam mohli mít špatně. No, no nemá smysl testovat s víc jak 10 lidma. Trošku jiná situace, kdybyste měli dvě cílové skupiny, a jako, které by obvykle na tom webu dělali dvě různé, třeba dva různé typy činností. No, 6 tisíc lidí. Lidi jako za mnou chodí, no tak já nepoužijem radši dotazník. Nepoužijem dotazník? No, jasně, jako dotazník můžeme použít, samozřejmě ten můžeme poslat na těch 6 tisíc lidí, budete mít 6 tisíc odpovědí, ale co mi do toho dotazníku napíšem? Já něco vymyslím vždycky, každý vždycky někdo něco vymyslí, že potřeba něco vymýšlet. No jo, a víte, jak poznáte jako špatně vytvořený dotazník a dobře vytvořený dotazník? U toho dobře vytvořeného dotazníku se všichni trefili buď do A, B nebo C. A u toho špatně vytvořeného zvolili vždycky možnost jiné a napsali to slovy. Tak to vynásobte 6 000 a rozhodně máte co dělat na pár týdnů při vyhodnocování toho dotazníku. A ten dotazník je fajn dělat po uživatelském testování nebo po nějaký fázi výzkumu s lidma. Kdy přijdete teprve na věci, jaký možnosti byste ideálně mohli do toho dotazníku umístit. Jo, samozřejmě dotazník je možný taky otestovat. Ukážu to pár lidem a když mi 3 lidi odpoví všichni nevím, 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 no tak ten dotazník mám špatně. No. Jo, takže 6 lidí na uživatelské testování bohatě stačí a vám určitě bude stačit 2 nebo 3 na první testování. Jdeme dál. Uživatelské testování je perfektní v tom, že vy vlastně nemusíte dělat vůbec nic. Vám stačí kývat nohama. To je nemoderované uživatelské testování. Vy jenom sledujete, jestli svedl nebo nesvedl tu akci. Jo, dáte mu prototyp, vy víte, jaká je správná cesta. To je cíl jako testování, to je jak na škole. Každý testování má prostě nějaké zadání a víte, co jsou správné odpovědi. Jo, musí něco vyplnit, nebo musí zvládnout něco najít, nebo musí umět projít košíkem. A vy jenom sledujete, jestli to svedl nebo nesvedl. No. Jenomže pak je tady moderované, ono má pár výhod a ono to není vůbec těžký, jako lehce, pěkně moderovat to uživatelské testování a postrčit toho uživatele v klíčových momentech, aby udělal nebo odpověděl na to, na co vy potřebujete se ho doptat. Takže já preferuji rozhodně jako nějaké moderované testování a jdeme dál. No, pak je tady speciální věc, kterou má smysl testovat a kterou jsme zjistili. A to jsou obsah, to jsou weby jako prezentační weby, informační weby nebo malinké weby. Jako ono se to oficiálně nazývá uživatelské testování použitelnosti. To znamená, že ono to vlastně testujete, jestli uživatel dovede udělat nějakou akci, jestli dovede používat ten web. Jenomže co na malém webu a jednoduchém webu. No tak ono je jasný, že dokáže projít meníčko, pokud tam něco jako vyloženě neskoníte. Ale co není úplně samozřejmé, tak je, že pochopí ty texty, že bude rozumět rozdíl mezi službama a jestli vůbec ty služby se pro něho budou zdát atraktivní. No, na to máme speciálně upravené uživatelské testování. A to je ještě jednodušší, než to, které vás tady budu dneska učit. A spočívá v podstatě v položení jenom pár otázek. Jo. A tady je návod, jak na to přijdete do kavárny,
Hej, nemáš náhodou chvilku času? Koupil bych ti kávu. Potřeboval bych, kdyby jsi něco přečetla a řekla mi, co si o tom myslíš. Až to dočteš, zeptal bych se tě na pár otázek. No, pomocí tohohle si buď můžete zajistit pěkné uživatelské testování, a když to nevíde, tak máte náhodou rande. Tak, a tady jsou ty otázky. Jo, a to je celý. V podstatě člověk si to dočte a zeptáte se na tenhle soubor otázek postupně, jak to na tebe působí, co jsi zapamatoval, co tě zaujalo, proč tě to zaujalo. Jo? Věříš nabídce? Vyskytuje se tam něco, co ti připadá jako blbost? A možná se budete divit, co vám lidi na to odpoví. Možná zjistíte, že texty, kterým jako naprosto chápete na vašem webu, tak nejsou ani z poloviny tak srozumitelný pro ostatní. Velice účinný. Pojďme dál. No, lidi se na to testování jako nejčastěji se vymlouvají, že nemám čas a já mám nějaký biznis. A já ten biznis vlastně jako vedu a fakt nemám čas chodit za lidmi a testovat každou blbost. No jo, se to naučíte, ono zjistíte od těch lidí fakt velkou spoustu věcí. A ono to má přesahy do biznisu. Ono to je biznis. Sednout si s lidma, ať už u uživatelského testování, nebo zjistit, jak se jim nakupovalo, tak je velice účinný. A to uživatelské testování vám dává takový prostředek, nad kterým se vlastně můžete vůbec bavit. Ono není úplně jako dobrý vynechávat tady tohle. Nebýt u testování svých klíčových jako prodejních kanálů. Tak, složení. Z čeho se to vlastně skládá? No tak je to příprava testování, jak už testu, tak příprava vlastně respondentů, který oslovíme, provedení samotného uživatelského testování a vyhodnocení. Vyhodnocení je z té trojice nejnáročnější, protože správně to pochopit, co se vlastně stalo, tak dá někdy docela zabrat. A taky dá zabrat, jakým způsobem bychom to mohli vyřešit. Ono se to můžete snažit řešit, ale třeba to vyřešíte úplně blbě. Třeba taky to vaše řešení bude ještě náročnější, než to, co tam je teď. No se vyplatí mít nějaký jako jak expertní zkušenosti, který řešení by mohlo fungovat, anebo opravdu používat fakt simple, jednoduché věci. Já říkám vždycky, čím jednodušší, tím nic nemůžete zkazit. Jo? Zjednodušovat všechno. Cokoliv je složitý, tak nikdy nebude fungovat. No a ta příprava vlastně toho testu a vůbec pronajímání respondentů. Když děláme velký uživatelský testování, taková ta příprava na to celodenní, tak to je vlastně nejdražší a nejdéle trvající část, on se to docela táhne. Takže to žere hodně hodin, a jak jako připravit vlastně testovací scénář, prototyp, jak najít které respondenty. Takže tam si necháváme hodně pomáhat od klienta, aby přímo dodali nějaké kontakty. A my třeba jako 2-3 respondenty si najmeme ze svých zásob. A vůbec jako komunikace prostě s lidima. Zabere to pár dní, než všem pošlete instrukce, aby se dostavili na daný čas. No, ve vašem případě, když budeme mít 2 nebo 3 lidi, tak vám to nebude trvat tak dlouho. Příprava testu. Tak, za prvé, pro nějaký rámcový testovací scénář je fajn připravit si hypotézy na konkrétní problematická místa. Jo, jak už jsem říkal, třeba myslím si, že to vyhledávání dělané je docela složitě a nevím, jestli to lidi umí používat. Tak mám hypotézu, že se zaměříme v tom testování na vyhledávání. Dáme tam nějaký scénář, aby zkusil člověk vyhledat něco, co si myslí, že vyhledalo. Nejdůležitější části webu nebo aplikace. To znamená, ono nemá smysl testovat každou blbost. Jo? Je fajn vytipovat si opravdu ty nejdůležitější části webu, který člověk nutně potřebuje, aby u vás nakoupil. A ty především otestovat. No a potom si připravíme vlastně osnovu scénáře, což je scénář, no, z nějak z filmu. Ale to je takový ideální průchod uživatelem, jenomže ono to nikdy ideální nebude. Jo, každý scénář, který vytvoříte, tak budete muset změnit, budete muset ohýbat a možná u každého respondenta. Jo. Co je ale strašně důležité, označit si, které z toho scénáře jsou klíčové úkoly, klíčové věci, ke kterým musí ten člověk na tom webu dojít. Jo. A vy se vždycky přizpůsobujete jemu. Jo. Ať už na zařízení, který používá, nebo vlastně produkty, který vyhledává, nebo způsob, jakým by to chtěl jako najít. Někdo používá filtr, někdo nikdy nepoužije filtr. To je v pohodě. Nechte ty lidi dělat to, jak oni chtějí.
Ale pokud máte hypotézu na klíčové místo, který člověk potřebuje a oni ho třeba nepoužijou, tak vy ho musíte otestovat. Je fajn zavést na to řeč, aby to vyzkoušeli. Jo? No, maximální doba na testování 40 minut. To je úplně největší jako čas. Po 40 minutách ten respondent je unavený, je spíš jako napruzený, už to nebaví a nemá to vůbec smysl jako s ním testovat. Už ani nemluví, jak kdo teda. Ale vaše uživatelské testování by v žádném případě nikdy nemělo přesáhnout 40 minut. A vaše první uživatelské testování, na konci vám dám šablonu, pomocí který to dáte za 5 nebo 10 minut. Takže fakt mikrotestování. No, hledání a příprava respondenta. Tam je fajn jako zjistit, kdo to vlastně má být a nejlíp teda zdat, který máte, kdo u vás vlastně nakupuje. Ať už Google Analytics, anebo prostě ze supportu. Víte, kdo se vám ozývá na support. Což samozřejmě taky můžou být všechno jenom lidi, kteří s tím mají problémy. Nějaký takže problematická cílová skupina. Ale taky ne. Jo? Ten support prostě nějaká skupina lidí tam volá a vytáhnete si zhruba, odkud jsou, jestli jsou lokálně zaměření z Prahy, z Brna, z vesnic. Kolik mají let, jestli je to muž, jestli je to žena. A jestli vůbec teda jako používají web k tomu, aby nakoupili ten svůj produkt. No, co je super, tak jako v přípravě respondenta musím zmínit, že cílem toho respondenta je, aby to zkusil rozbít. No, a vy toho člověka zaprvé musíte připravit na to, že se to stane, že něco nebude fungovat. To je fajn, to je v pohodě. Aby si on nemyslel, hele, já to tady moc neumím, mě byste si jako neměli testovat. Ne, právě jeho potřebujete testovat, protože mu to nejde, vy potřebujete zjistit, proč mu to nejde. A taky byste to měli mít na paměti vy a neomlouvat to. Jo? Když jako vlastník e-shopu testuje svůj e-shop, tak má každý tendenci říkat takový, no víte, to ještě není dodělaný a to jako budu pracovat, ale to nikoho nezajímá. Úplně to vynechte, prostě vaším cílem je odejít poražený, tak se nechte porazit. Otevřete ten shop a když narazí na chybu, mám to špatně. Konec, nemusíte vůbec nic říkat. Jenom zdržujete respondenta, on vám to odkýve, no a myslí si stejně svoje, ale jo. Tak, zahajovací otázky. No, já začínám většinou, jak obvykle děláš věc XY, to znamená, dobře, tak zkus to tady udělat. Jo? Jako obvykle třeba hledáš pračky. Nebo kdy jsi naposledy řešil nákup domácího mazlíčka. Tak tady mám e-shop s domácími mazlíčky. Zkus tady vybrat své oblíbené zvíře a koupit si ho. A nebo jo, kdy jsi naposledy něco hledal. Ukaž mi, jak to probíhalo. Jo? A prostě dostat toho člověka do té situace, aby on si trošku začal přemýšlet, jak se vlastně choval. To je taky důvod, proč netestujeme třeba s lidma, kteří naposledy jeli na zájezd jako před 5 lety. Tak testovat zájezdový web, to si jako nic moc už nepamatuje. Pokud to teda byl příšerný zájezd, tak si to možná pamatuje, ale to prostě nedává smysl. Tak, teď moderování nebo nemoderování. No, nemusíte dělat vůbec nic, jo, jenom sledujete, zapisujete si a tohle na obrázku Martin Koptal má takovou perfektní formulaci a to je tíživé ticho. Metoda, kterou je velice fajn používat na uživatelském testování, což znamená vlastně, on jako to nemůže splnit ten váš úkol, ale ještě ho v tom chvilku necháte koupat. Jo? A možná zjistíte, že vám k tomu jako něco řekne víc, než by, protože když mluvíte vy, tak nemůže mluvit on, že jo? To je logický. A vy chcete, aby u toho jako mluvil hlavně on. Takže vy nemůžete mluvit. Aspoň ne pořád. No, když už něco jako musíte říkat. Já tady mám pár takových ukázkových jako odpovědí, které byste mohli. A to je třeba zkuste si to. Není to vůbec těžký. A nebo, když vás třeba jako, abyste neříkali full jenom A, můžete říkat E. E. No, mám tam i jako další návody.
Například A nebo OK. Už celý dává smysl. To už není zvuk, to už je jako slovo v pohodě. No, tohle používejte, to je super na uživatelském testování. A něco udělá. A něco se zeptá. A nebo tady to nefunguje. OK. Když teda už chcete jako říct souvislou větu, abyste nevypadali jako úplný ignorant, tak dobře. A vypadá to, že něco nesedí, že? Co si o to myslíš? A ono může dojít takový trošku situaci, ono tam bylo tíživé ticho, a já tady tomuhle říkám tíživá deprese. A když ten uživatel je fakt v úzkých, jo, už jste ho fakt hodně vycukali a není dobrý to protahovat dál, tak aby neupadl do tíživé deprese, tak mu dejte jednoduchý úkol. Jo, za prvé ujistěte, vedeš si dobře, to je přesně, co potřebuju, aby se na tom uživatelském testování dělo. Za druhé, dejte mu fakt jednoduchý úkol, například, já nevím, zkus najít, kde máme pobočku. No, to vás vlastně nezajímá, ale je to jednoduchý takový relaxační úkol, kde on se jako uvolní, já našel jsem pobočku, tak nejsem tak blbej, že jo. Takže mu trošku ulevíte. A pak zase jako nastolíte tíživé ticho. No, já se doptávám, a proto právě mám na to moderované uživatelské testování, protože se právě můžu doptat. A to konkrétně, nad čím přemýšlíš, na co se díváš, co děláš, co se to právě stalo. Super otázka. Čekal jsi, že se to stane? Že, no ten prototyp by měl reagovat zhruba, jak lidi očekávají, že bude reagovat. Jo? Čekal jsi, že se to stane? A někdy se vás jako lidi zeptají, no a teď by to mělo něco zobrazit, ne? No tak, a perfektně odpovědět vždycky otázkou. Vždycky otázkou. Co si myslíš ty? Co bys čekal, že se stane? To je super. Vlastně neodpovídat mu. Vůbec na nic. Vždycky otázkou. Takový pravidlo. No a je to. Provedli jste uživatelské testování, zjistili jste od toho člověka pár věcí, doptali jste se na pár věcí a trvalo to 5 minut a k tomu si to vlastně ani nepotřebujete zapisovat, takový testování, jo. To si dokážete možná ještě jako v pohodě zapamatovat. Teda někdo, I'm sorry. A při větším testování si to vždycky nahrávejte. Jo? To už se zapamatovat prostě nedá. A to nezáleží na vás, našich zkušenostech, prostě to nezvládnete. Klidně mobilem na stativu. Jo? Já, jak tady mám noťas, tak mám mobil na stativu. Normálně bych to dal za rameno, za nás dva. Ono to nemusí být ani kvalitní. Stačí, když tam je nějak jako vidět, na které stránce je, na které prvky klikl. A klidně to nahrávejte tím mobilem i se zvukem prostě. A máte to, jo. Nebo si vemte jako někoho, kdo umí zapisovat, ale stejně furt potřebujete tu nahrávku, ať se k tomu můžete jako vrátit zpátky. Hlavně při vyhodnocování, prostě zjistit, abyste neinterpretovali ty vaše závěry špatně. Abyste prostě si nemysleli, že se to stalo kvůli něčemu a přitom to na nahrávce takhle není. Na nahrávce jako je to fakticky trošku jinak. Na zápis já používám Excel a strašně jednoduchou formu. To znamená za prvé políčko, kde se to stalo na tom webu, za druhé, co jsme viděli, tady nějaký kontext, jak k tomu došlo. A za třetí, někdy si tam poznačím závaznost. Jo, jedna, dva, tři. Tři je nejzávažnější. To znamená fatální věc, bez toho prostě by to nedokončil. Museli jsme jít na další úkol. No a jako čtvrtou věc, náročnost to doplňují vývojáři. Jo? Protože ono některé věci jsou jako závažný, ale zároveň tak extrémně náročný, že jejich vyřešení jakoby zabralo moc velkou kapacitu. Takže se jde od jednodušších až středně složitých problémů. Samozřejmě ty, které jsou vysoce závažný a vysoce náročný, tak s tím nic moc neuděláte, prostě musíte vyřešit. Jo? Ale třeba jednoduchý problémy s vysokou náročností vyřešení, tak můžete rovnou jako škrtnout. No. Takže fakt simple testování, jenom když se zapíšete. No, prototyp versus mobil. Vždycky na tom, na čem je zvyklý uživatel testovat. My jsme měli jednu testerku, která jako se strašně trápila u toho notebooku a pomalu se bála na cokoliv kliknout. Jo? A my jsme se jí zeptali, a proč jako na to neklikne? No, já se bojím, že to nerozbila. Používáte počítač, ne? No, já nemám počítač. Já objednávám jenom na mobilu. Masakr. Tak si vezměte mobil. Dělejte to celý na mobilu. V pohodě. Za druhé, nevyhodnocujte, když testujete. Jo, jenom si to zkreslujete, na to bude dost času a v tom Double Diamondu až ve druhé fázi. Takhle je to rozdělený, ta metoda.
na konci mu prosím vás na všechno odpovězte, protože on může mít dotazy a jako třeba ho bude trápit, že odešel s něčím, co nevěděl, jak se jako chová, proč to jako bylo, strávil toho hodinu. Na konci na všechno odpovězte, jo? Ale teď ti můžu odpovědět na všechno, na co jsem ti nemohl to, u toho testování. Zeptej se mě na cokoliv. Tak, výstupy z toho testování budou samozřejmě chyby použitelnosti. Za druhé, něco nepochopil nebo má nějaký nezodpovězený dotazy, třeba typicky jako k obsahu nebo k funkčnosti. A za C, třeba nápady, jo? A to jsou ty nápady na inovace. Co by si přáli ti lidi? To je perfektní, no. Můžete podle toho jako nějak usměrnit váš biznis. No a vyhodnocení, jasně, tak co se vlastně stalo, proč se to stalo a jak bychom to mohli vyřešit. Jednoduchý tři kroky. Uvědomím si, co se stalo, zkusím zjistit, proč se to stalo a generuju nápady, jak bych vlastně mohl tenhle problém vyřešit. Jednoduchým způsobem. Tady je šablona na vaše první uživatelské testování. Otevřete si to, doplňte si šablonu, má to asi 8 slajdů a udělejte své první 5-minutové uživatelské testování. Budete překvapení těmi výsledky, protože nikdy ani i to nejhorší uživatelské testování je lepší než žádné uživatelské testování. I s nerelevantním respondentem, kdybyste měli testovat se svou babičkou nebo se svým psem, tak to bude lepší, než když nebudete testovat vůbec. Až to dostanete do krve, zjistíte, že je to strašně jednoduchá metoda a že dokážete rychle pozbírat feedback a můžete moct testovat několikrát do roka, průběžně. Já nedělám velký uživatelský testování obvykle, nebo jako pro sebe třeba. Já dělám hromadu malých testů, hromadu dílčích testů. No a na konci, bez uživatele není žádný UX. Pokud děláte UX a nepustili jste k tomu uživatele, tak to není bohužel UX to, co děláte. Může to být nějaká expertní znalost problému zlepšování na základě zkušeností, ale není to UX. Děkuju za pozornost, doufám, že se vám to líbilo a zase naschle. Teda, ahoj!